Účastníte se rádi kulturních a sportovních akcí? Baví vás natáčet i byť jen na telefon? Chtěli byste se to naučit s kamerou? Nyní máte možnost. Regionální televize Film Pro hledá dva nové kolegy. Volné jsou pozice kameraman, střihač a nebo manažerská činnost. Začněte svou kariéru v televizi Film Pro. Kolektiv firmy Electro Effect vás zve k předvánočním nákupům do své prodejny, vinotéky a e-shopu www.electroeffect.cz. Nově vám nabízíme také pronájem vinného sklepa s degustací vína, s možností občerstvení a zajištění zábavy pro vaši rodinu, firmu, skupinu přátel. Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval na tradiční klatovský klášterní bazar, který se uskuteční v neděli 12. prosince jako součást adventního programu, který jsme pro vás připravili na náměstí. Dojde ovšem ke změně, původně jsme jej plánovali v Divadelní ulici, ale bude součástí právě již změněného programu. A půjde o 4 stánky, na kterých si můžete zakoupit různé předměty s vánoční tematikou třeba a zároveň tak pomůžete dobré věci. Připomínám, že celý výtěžek klatovského klášterního bazaru bude věnován na zakoupení cvičné kuchyně pro stacionář Kvítek Diakonie Českobraterské církve evangelické. Je to stacionář, který působí nedaleko náměstí v bývalém dominikánském klášteru. No a budu se těšit, že i za zpřísněných bezpečnostních opatření, která samozřejmě budou platit na klatovském náměstí, že se i přesto potkáme. No a protože se neuskuteční prodej hlavních předmětů, které máme pro klášterní bazar jako vždy vyčleněny, tak mám pro vás určitou nabídku. Tady u mě je krásná plastika Madony klatovského keramika Gustava Fifky, kterou bychom vám rádi 12. nabídli. Zároveň máme i soubor 3 nádherných fotografií klatovského fotografa Martina Kohela, které rovněž nabídneme, a také krásný dekorativní předmět, který byl vytvořen právě ve stacionáři Kvítek. A tyto 3 předměty nabídneme za pevnou cenu, za kterou si je můžete koupit přímo na bazaru, a samozřejmě, protože jsou to všechno nádherné originály, tak ten, který si pro ně přijde jako první, tak ten si je bude moci koupit právě za minimální cenu, kterou jsme stanovili pro tuto nádhernou plastiku 2,5 tisíce korun, pro soubor skvělých fotografií Martina Kohela také na 2,5 tisíce korun a za dekorativní předmět z dílny stacionáře Kvítek cenu 500 korun. Tyto ceny jsou minimální, samozřejmě výtěžek jsem zmiňoval, na co půjde, takže pokud se rozhodnete dát víc, samozřejmě se tomu bránit nebudeme. Stánky klatovského klášterního bazaru v rámci adventního programu v neděli 12. prosince můžete navštívit v době od 9 do 15 hodin. Samotný program pak bude od 9 do 16 hodin. Vánoční zpívání koled s Českým rozhlasem Plzeň. Zaspívejte si s námi ve středu 15. prosince 2 nejznámější české koledy. Narodil se Kristus Pán. K přímému přenosu z našeho velkého činoherního studia se přidejte v pohodlí domova, kanceláře nebo třeba v autě. Vánoční zpívání koled s Českým rozhlasem Plzeň. Registrujte se na www.spivamekoledy.cz
získejte svůj unikátní pamětní list a zaspívejte si s námi během přímého přenosu ve středu 15. prosince v 18 hodin. Obrazový přenos sledujte na YouTube nebo na Facebooku. Přeji vám hezký den. Sledujete regionální zprávy na televizi Film Pro. To nejzajímavější od Plzně jihu až po Šumavu. Začneme v Klatovech, kde proběhla voňavá adventní neděle. Ukážeme vám rozsvícení vánočního stromu v Kolinci. Pozveme vás na výstavu adventních věnců v Klatovech. Obdivovat můžete i betlémy v Chudenicích, mají jich tam více jak 80. V Hartmanicích se po opravě poprvé rozezněly zvony v kostelní věži. A na závěr se v krátkosti podíváme na to, čím jezdí čerti. O první adventní neděli se na věncích rozhořela první svíčka. Období plné dobré nálady a dětské radosti takto zahájili také v Klatovech. Vánoční atmosféru několika písničkami na úvod navodil Pavel Justych. V rámci zdravého města Klatovy jsme uspořádali voňavou adventní neděli, což je název akce, kterou pořádáme pravidelně každoročně v sále Střední zemědělské a potravinářské školy v Klatovech. Máme opravdu ten krásný okamžik, kdy zapálíme voňavou svíci. Je to symbolické, protože opět proto se tady setkáváme, i přesto, že je epidemiologická situace velice nepříznivá. Za to bych vám chtěl poděkovat, že všichni máte respirátory. Ale věřím, že i tak si to všichni tady užijeme a přeji vám pohodovou atmosféru. Dnešní odpoledne bylo zahájeno vystoupením mateřské školy z Máchovy ulice, na které navázala agentura Mája s pohádkou, hádankami, říkankami o Vánocích. Já už tě skoro nevídám, proč si tam, to se těším tam. Jsme ještě vůbec sestry, ale nebo ne, chci být s tebou na pořád. Děkujeme technickým službám, který krásně zdobili věnce, svícny, ale i učňům ze Střední zemědělské a potravinářské školy, kteří pletli vánočky, zdobili cukroví, perníčky. Přítomní také mohli udělat dobrý skutek. Ani letos nechyběl strom splněných přání. Pomocí něj lze obdarovat seniory z domova pokojného stáří. Myslím si, že i tentokrát přes různá opatření a nařízení, která jsou v dnešní době platná, i tak se akce vydařila a myslím si, že si tuto neděli opravdu tady užili. Závěrečným bodem programu bylo vystoupení Dua Kamélie. Dovol
Dovolte mi, abych poděkoval všem, kteří tuto akci připravili, ať už pracovníkům odboru školství, kultury a cestovního ruchu a také Střední zemědělské a potravinářské škole v Klatovech, která tedy každoročně poskytuje prostory. Přeji všem klidný adventní čas, hlavně hodně zdraví, nejen v tyto dny, ale i po celý příští rok. Vánoční strom v Kolinci je nazdoben před základní školou. Jeho slavnostní rozsvícení nebylo možné uskutečnit v plném rozsahu. Ani to ale místním nesebralo adventní náladu. Úderem 5. hodiny se strom rozzářil společně s další zimní dekorací. Tuto akci už připravujeme roky a již po druhé jsme byli omezeni nařízeními vlády. V normálním případě by naše rozsvěcení vánočního stromku doprovázelo vystoupení žáků základní a mateřské školy, vystoupení dalších souborů a adventní trhy s občerstvením. Bohužel situace je taková, jaká je, ale ani to nám nebrání v tom, abychom se těšili na ty nejkrásnější svátky v roce. Krásné prožití adventu a především pevnou víru v to, že bude lépe a že příští rozsvěcování vánočního stromu už proběhne tak, jak jsme na něj zvyklí. Slavnostní okamžik doprovodil žesťový soubor města Plzně. Dovolte mi, abych všem občanům, dětem a příznivcům naší obce popřál krásný advent a hodně zdraví, štěstí a pohody. A především toho zdraví. Šťastné a veselé Vánoce. Jedním ze symbolů adventu je věnec. Jeho nejrůznější podoby i další dekorace si můžete prohlédnout po celý vánoční čas v Klatovech. Výstava vašich vánočních věnců, jak ji autoři nazvali, je k vidění v klatovském renesančním dvorku. Kde jsme umístili vánoční a adventní věnce, které jsme získali i od našich spřízněných firem, to znamená třeba od technických služeb města Klatov, přispěli nám sem i děti z výtvarného kroužku Domu dětí, klatovští zahradníci, šumavské zahrady, šumavské centrum manželů Dvořákových. Potom nám ještě v podstatě několik věnců dodal zahradnictví Bunk a zahradnictví Papež. A vánoční dekorace jsme získali také od stacionáře Diakonie v Klatovech. Zbylé vlastně vánoční věnce a vánoční dekorace jsme vytvořili my v Klatovském okrašlovacím spolku. V tomto prostoru už v minulých letech okrašlovací spolek uspořádal několik výstav s podzimním motivem. A protože letos dýně nebyly, takže jsme výstavu dýní ani organizovat nemohli, tak jsme se rozhodli, že dvorek renesanční, který tady je a je velice pěkný a určený, myslím, že k charakteru takovýchto výstav, zaplníme vánoční tématikou. Ten, kdo navštívil výstavu v den vernisáže, byl odměněn dárečkem. S ohledem na epidemiologickou situaci samozřejmě jsme nemohli mít připravené upečené věci a punč a proto jsme se rozhodli, že připravíme pro naše návštěvníky drobné dárky, takže jsme zhotovili ještě včera na poslední chvíli vánoční pugety a svíčky, abychom obdarovali
ty, kteří na naši vernisáž přijdou. Rozhodli jsme se, že výstavu se souhlasem města tady ponecháme celé vánoční období, takže pokud návštěvníci budou chtít, budou během adventního času moci sem přijít, posadit si a podívat se na různé druhy adventních věnců. Máme tady klasické věnce, to znamená schojí, máme tady i věnce keramické, máme tady věnce z různých druhů materiálu, věnce papírové a spoustu dalších zajímavostí. Pokud chcete nasát vánoční atmosféru, můžete navštívit Chudenice. K vidění je tam více jak 80 betlémů nejen z Čech, ale i z Bavorska. Na starém černínském zámku lze obdivovat betlémy vyrobené z různorodých materiálů. Dřevěné, keramické, skleněné, papírové, betlémy z vosku, miniaturky, vlahvy. Opravdu betlémy nejrůznějších druhů, velikostí i stáří jsou tady k vidění v síni Josefa Dobrovského. Náš spolek betlémářů Plzeňská pořádá v podstatě každý rok takzvanou spolkovou výstavu. Na letošní výstavě jsme v podstatě oslovili i přátele z Německa a dali jsme jim k dispozici v část expozice tak, aby výstava ukazovala rozdíl mezi českými a německými betlémy. Jsem strašně rád, že tady můžeme přivítat betlémáře Plzeňska a přátele betlému Horního Bavorského lesa. Je to těsně předtím, než v únoru budeme slavit 20-letí vzniku našeho spolku. Milí přátelé betlému, to je moje einzige Satz, den ich kann. To je jediná věta, kterou můžu. Vor über 25 Jahren haben wir uns kennengelernt. Před zhruba 25 lety jsme se poznali. Die Krippenfreunde des oberen Bayerischen Waldes sind praktisch die Nachbarn. Uns trennt der Böhmerwald oder der Bayerische Wald. Jsme v podstatě sousedi, jeden mluví německy, jedni mluví česky, ale máme jednu společnou řeč a to jsou betlémy. Předtím, když byly hranice zavřeny, jsem přemýšlel, mají v Česku vůbec betlémy, dělají betlémy, sbírají betlémy, nebo jak je to tam s těmi betlémy. Jakmile se hranice otevřely, tak jsme se spojili a spolupracujeme. Teď jsme naše sousedy poznali, my jim ukázali naše tradice, Češi nám ukázali jejich tradice. Vyrobili jsme jednu společnou tradici, každé dva roky vystavujeme v Česku. A pokud my budeme mít jinou akci u nás, pochopitelně pozveme české betlemáře do Německa. A teď jsme dobří sousedé. Na zahájení se nám o hudební vstup postarala skupina děvčat, včetně jednoho otce, který nahradil dceru, která je nemocná. A je to skupina ze základní umělecké školy ve Gdyni pod vedením paní učitelky Petry Belfínové. Výstava se konala pod záštitou starosty městyse Chudenice, který ji slavnostně zahájil. Závěrem mi dovolte, abych vám popřál co nejvíce hezkých kulturních zážitků tady, abyste si odnesli z této výstavy a do adventu hodně pohody, lásky, klidu a především zdraví a štěstí. Takže jestli mohu, tak bych pokládal tuto výstavu za otevřenou. Na výstavě můžete vidět například
perníkový betlém Radky Greslové z Janovic nad Úhlavou, který tvořila zhruba 6 hodin. Pak je tady několik keramických betlémů sběratelky z nedalekých Andělic, paní Strakový. Můžete tady vidět také skříňové betlémy. Dá se říct člověka, který je k hudenicím hodně spjat, panem Tykvartem z nedalekých Křenic. Výstavu mohou návštěvníci vidět každý pátek od 10 do 13 hodin, v sobotu a v neděli od 13 do 16 hodin a od 24. prosince, pokud nedojde ke změnám, tak až do Tří králů, každý den od 13 do 16 hodin. Chtěl bych poděkovat všem vystavovatelům a všem, kteří se na výstavě u nás na Starém Černickém zámku podíleli. Všem divákům televize Film Pro pak přejeme jménem Starého Černického zámku a jeho zaměstnancům a samozřejmě jménem všech vystavovatelů příjemné svátky vánoční a všem přejeme hodně zdraví. Po několikaleté pauze se v Hartmanicích opět rozezněly zvony. Po jejich rekonstrukci jsou řízeny počítačem a dají se pouštět pomocí aplikace v telefonu. Zvony bylo možné poprvé slyšet o kateřinské pouti. Její doprovodný program se ale konat nemohl. Pouťový víkend letos nám vstupuje i do adventu a vzhledem k vládním nařízením prostě pouť u nás není. Nejsou tady stánkaři, proběhla akorát poutní mše a dneska ve 13.00 právě se rozezvoní v Hartmanicích všechny tři zvony. Ty zvony tady, jeden visel tady, byl přišelpaný jenom na trámě, dva byly takto zavěšený, ale byly zavěšený pouze takovým způsobem, který se asi dělal někdy v těch letech 60. 70. To znamená ocelový závěs z vinglu sešroubovaný a k tomu nabouchaná závitová tyč. To znamená, proto aby ty zvony zvonily nějak trvalejc, nebylo to jenom jednorázové, tak by to bylo nevhodné. A tak jsem kontaktoval zvonaře, kterého už nějakou dobu znám a je osvědčen, Michal Votruba z Myslkovic, a ty zvony jsme právě tady s pomocí obce odvezli do zvonárny. A v té zvonárně vlastně vyrobil nové příslušenství, to znamená dubové závěsy, kování a včetně nových srdcí. Původně jsem říkal, kdyby se dali zachovat, ale pak on mě upozorňoval na to, že to není vhodné, protože ty srdce už jsou poměrně dost vybitý a ohrožovaly by život toho zvonu. Ale vzhledem k tomu, že se na ty zvony více mi pravdě nějak nezvonilo, tak nejsou moc opotřebovaný. Takže on se zároveň postaral o to, aby byly v tom optimálním stavu. Zvony jsme vezli 15. března roku 2019 do zvonaství. Na jaře roku 2020 se zvony přivezly, byly vystaveny ve vestibulu kostela, kde si místní mohli zvony prohlédnout. A na podzim letošního roku, roku 2021, se zvony umístily zpátky sem do věže. Zvony nám pan farář pomohl osadit strojem, který teda je hodně složitý, ale pro něho to asi nic není, protože je to jeho koníček. Tak, historický okamžik pro Hartmanice. Tak zmáčkně tady to, na to obrazovce to zmáčkně, tak a teď dej OK. A teď budu zvědav, jestli, ono to by to mělo totiž ten zvon zpátky volat. Jo. Tak, ono se teď nechá, ono to vlastně prozvoní zpátky, že ten systém přijal ten povel. Tak, kdo další chceš si zmáčknout? Tak. Tady. A dej OK. Je tady ještě někdo, kdo by si to chtěl zmáčknout? Tak, ale já díku si, dej rukavice tady na ten poslední červený. Tady ten, vidíš tady ten malý zvon? Tam. A dej jo, OK. A už je slyšet. Dva už jsou slyšet. Jo. Anděl Páně zjistal paní Marii a ona počala z Ducha Svatého. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Vždycky správně je ideál, když se rozeznívají ručně. Ale jsem vědom si také toho, že tady není tolik lidí, kromě tady Pavla, který je kostelník, který by na ty zvony chodil zazvonit. To znamená, že by ty zvony zase na dlouhou dobu umlkly. Takže k ním byly plně elektrický pohony a těch možností dneska spoustu, takže to vlastně řízený mikropočítačem, který sám přidává příkazy tomu motoru tak, aby ten rozběh byl jemný, plynulý a ten zvon zbytečně netrpěl. Druhá věc je možnost ovládání. Je to celé naprogramované tak, aby to mohlo zvonit ráno, v poledne a večer. Jsem nesmírně rád, že zvony, které tady na té věži jsou tři a že všechny přežily ty útrapy
války a všechny ty neštěstí, protože víte, že ty zvony kolikrát se sundavaly, rozbíjely. Ani u jednoho ze zvonů se neví jméno, ale každý je něčím specifický. Ve stručnosti začnu vlastně úplně od toho nejstaršího. Má na sobě několik svědců. Jedním z nich je Petr a Pavel, ten je vlastně z té zadní strany. Pak tady z té přední strany vidět svatý Josef, je tam svatý Florián a svatý Prokop. To jsou patroni tohoto zvonu, to je ten nejstarší zvon. Pak je tady ten zvon, který je vlastně sice nejmenší, ale věkově prostřední a na něm je svatý Jan Nepomucký a Matka Boží Panna Maria. To, co je vlastně letos zajímavé, že si připomínáme vlastně 300. výročí, takže se nám to pořád dokonce rozchodit. A tady je potom ten zvon nejmladší, který má na sobě napsáno jenom dataci 1925 a jenom napsáno oktáva. Předpokládáme, že tady mohlo být ještě zvon jiný, starší rekvír, ale už jenom zajímavé, že tento rekvír vám nikdy nebyl. Pokud byste chtěli zvony slyšet naživo, stačí ve správný čas navštívit Hartmanice. V 7 hodin ráno by měl zvonit právě tento jeden nejmenší zvon. Měl by zvonit zhruba symbolicky tak zhruba na minutu, protože on chviličku trvá, než ten zvon rozběhne. A v poledne by měli zvonit dva, oni se můžou prostřídat. Samozřejmě ten nejstarší zvon je nejvíc šetřený, takže ten víceméně moc neuslyšíte. A večer by měl zvonit ten samotný zvon oktáva. Když potom bude před nedělní bohoslužbou, tak se symbolicky rozeznějí všechny tři zvony. O závěrečnou tečku se postaral Mikuláš, andělé a čerti. I přes zavedená protiepidemická opatření k nám 5. prosince nadpřirozené bytosti zavítali. Dali se zahlédnout na spousta místech i přesto, že velké kulturní akce byly zrušeny. Nyní vám ukážeme, jak je možné, že za jeden večer stihnou navštívit všechny malé děti. Nechodí totiž pěšky. To byl poslední příspěvek 2. adventního týdne. Již nyní pro vás připravujeme další. Vrátíme se do Hartmanic. Až do Tří králů tam mají před hasičskou zbrojnicí postavený betlém. Zavedeme vás na konferenci věnovanou Bohuslavu Balbínovi. Podíváme se do Plánice na vánoční zpívání. Či společně s námi můžete nahlédnout do zákulisí tvorby muzikálu Základní umělecké školy v Klatovech. Bude to pěkný humbuk. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5. hodinou ranní a půlnocí. Ve filmu týdne pro vás máme další díl ze seriálu Chátrající skvosty. Jak se ale přesvědčíme v dnešním díle, tak chátrat mohou i budovy, které byly postavené v posledních letech. To za mnou je hrad krále českého Posvětí Radovana Krejčíře. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Dobrý den, vážení diváci. Rád bych vás pozval ke sledování dalšího dílu našeho seriálu Klatovské ulice, známé i neznámé. Tentokrát se budeme věnovat Plánické ulici, která se skládá, řekl bych, ze dvou částí. Jedné historické, která vede od Klatovského náměstí ke křižovatce s Jiráskou ulicí a Komenského ulicí a potom novější díl ulice, právě od této křižovatky až po vyústění z města ven směrem na Plánici. Budu se těšit, že se spolu uvidíme při sledování tohoto dílu, který můžete sledovat vždy po skončení zpravodajského bloku od středy do neděle.
V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Mimo jste v limuzíně bude Honza Punčochář. A proč se na to koukat? No tak já vám udám takový skvělý recept, jak dobře a tradičně stlousnout. Dělejte se na mě. Ve filmu z archivu vám ukážeme výrobu košíků na Domažlicku. Sklizeň vrby začíná na podzim. Nejlépe po prvních mrazících, kdy spadne listí. Před započetím práce je důležité připravit dobře materiál. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Tento pořad vám přináší televizní studio Film Pro a Klub přátel Klatovska. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu Klatovské ulice, známé i neznámé. Tentokrát jsme v Plánické ulici. Jak už název napovídá, tak vlastně tato ulice byla pojmenována podle místa, do kterého pak pokračuje silnice z ústí, tedy Plánické ulice. Jinak připomenu, že Plánická ulice vychází z Klatovského náměstí, pak se kříží s Jiráskovou a Komenského ulicí, no a pokračuje dále nahoru směrem ke kruhovému objezdu, kde pak následně opouští město a směřuje k městu Plánici. Od svého založení také měnila několikrát název. Původně při založení města a ve středověku tak tady v podstatě končila u hradeb a dále nepokračovala, dále byly vlastně jenom pole a louky. Musíme si uvědomit, že směrem na Plánici v minulosti nebyla žádná brána, protože vlastně tady od hradeb pak zvedal se svah směrem k Němejcovou vrchu vodojemu, kde se očekával z tohoto místa vlastně možný útok na město, takže i v této části města byly nejpevnější a nejširší hradby. Ostatně nyní se nacházíme mezi Ostašovými sady a Vrchlické osady, které vznikly v parkánech mezi vnější a vnitřní hradební zdí. Z pohledu historie města je tak významnější spodní část ulice, která se nacházela v centru města za hradbami. Zde ostatně vznikl i první klatovský klášter řádu dominikánů, který zanikl už na samém počátku husitských bouří v roce 1419, kdy vlastně i dominikáni opustili město. Posléze i po dalších nesnázích tak se do města nakonec opět vrátili a vybudovali na původním místě nový barokní komplex, nový klášter s novým kostelem svatého Vavřince a obě tyto stavby zde stojí doposud. No a nad klášterem, který později po roce 1812 sloužil jako klatovské gymnázium, tak v průběhu 19. století byla postavena další budova, budova nového gymnázia, kde dnes najdeme střední ekonomickou školu. No a v 19. století se také ubourávaly městské hradby a nad budovou nového gymnázia tak byla postavena měšťanská dívčí škola, která zde stojí také dodnes a využívá ji dnešní základní škola Plánické ulici. Tato ulice se právě ke křižovatce s Jiráskou ulicí vždycky nejmenovala Plánická, ale jmenovala se také Klášterní. To díky existenci zmíněného dominikánského kláštera. No a po druhé světové válce tak také nesla nějakou dobu označení Stalinova.
Při ústí s Klatovským náměstím a Vídeňskou ulicí tak se nachází krásný barokní dvojdům číslopopisné 3 a 4, který se nazývá U hejtmana. To proto, že zde nějaký čas sídlil krajský úřad. Tento dům si postavil Šebestián František hrabě Kienigl, majitel Bezděkovského panství, který nějakou dobu zastával funkci krajského hejtmana. No a protože byl svobodný zednář, tak nějakou dobu se v tomto domě scházeli i svobodní zednáři. No a označení U hejtmana, protože on vykonával tu funkci krajského hejtmana, tak se vlastně udrželo až do současnosti a v 90. letech byla pojmenována tímto označením i restaurace, která fungovala v přízemí domu. Je třeba také zmínit, že Klatovské gymnázium, ať už sídlilo v budově starého gymnázia nebo v nové budově dnešní ekonomické školy, tak že ho navštěvovala celá řada významných osobností, respektive později významných osobností. Ať už to byl Emil Frída, který pak proslul pod pseudonymem Jaroslav Vrchlický, nebo právník Antonín Rytíř Randa, a celá řada dalších zajímavých osobností. Nesmíme zapomenout ani na jejich učitele, protože na Klatovském gymnáziu učil například Gut Jarkovský nebo také spisovatel Šmilovský. Horní část Plánické ulice od křižovatky s Jiráskou ulicí dlouhou dobu neexistovala. Vlastně se zde až do 19. století nacházela samostatná osada Korálkov. Ta byla pojmenována po císařském rychtáři Danielu Korálkovi, který vlastnil na místě, kde dnes najdeme panelové domy mezi Jiráskou a Plánickou ulicí velký hospodářský dvůr. Ten později získali klatovští jezuité, kteří jej využívali, a později pak tam bylo ještě hospodářské družstvo, zároveň tam bylo několik obytných domů a celý tento objekt pak zanikl ve druhé polovině 20. století a jak už jsem říkal, dnes jsou tam panelové domy. Pak výše je starobylý hostinec na Poprdě, no a nad ním pak postupně byla vybudována ulice, to už jsme ale ve 20. století, a na závěr té ulice pak vznikl rozsáhlý areál v době první republiky třetích klatovských kasáren. Za první republiky kasárna neměla dlouhého trvání, později je využívali za okupace Němci, no a kasárna pak ukončila svoji činnost krátce po revoluci v roce 1989. Mnozí si jistě pamatují, že před kasárny pak ve druhé polovině 20. století byl osazen ruský tank, který byl tedy po roce 89 odstraněn. Dneska tam najdeme stánek s občerstvením na tom místě, kde stál. Kasárna byla po odchodu vojáků začleněna do města, takže dnes tam najdeme základní školu Čapkově ulici. Najdeme tam také oblastní archiv a celou řadu dalších institucí, bytů a podobně. Ostatně bývalý Buzerplac se využívá v době poutě pro umístění pouťových atrakcí. No a za kasárny už vlastně město prakticky končí, už je tam jen zahrádkářská kolonie a pak už cesta pokračuje dále na Plánici a ještě se silnice pak větví na Činov a Obice. Takže tolik alespoň stručně k Plánické ulici a já se budu těšit na setkání s vámi u dalšího dílu našeho seriálu. Tento pořad vám přineslo televizní studio Filmpro a Klub přátel Klatovska.